Evropský projekt Civitas Archimedes, který se zaměřuje na podporu městské hromadné dopravy, zapojil do kampaně také Ústečany. Ti mohli své video nebo prezentaci snímků na téma propagace MHD v Ústí nad Labem posílat do soutěže o 3D digitální kameru. Přihlásilo se 5 soutěžících, z toho jeden nesplnil podmínky soutěže, takže na webu bylo možno hlasovat mezi 4 soutěžícími. Město Ústí nad Labem se do projektu Civitas Archimedes, který je spolufinancovaný Evropskou unií, zapojil v roce 2008. Projekt se zabývá mimo jiné rozvojem ekologicky šetrné dopravy ve městě, zejména pak rozvojem cyklistické dopravy a cestováním veřejnou hromadnou dopravou. Smyslem celé té akce byla propagace jednak programu Civitas Archimedes a hlavně našeho dopravního podniku. Já jsem rád, že vlastně občané našeho města se sami chopili té možnosti udělat nějaký videoklip, který bude propagovat náš dopravní podnik. O nejlepším soutěžním spotu na podporu městské hromadné dopravy rozhodovali sami Ústečané. Hlasovalo 1370 osob. Takže velký počet. Na 3. místě se umístil Václav Milota z Neštěmic. Nás zajímalo, proč se do soutěže přihlásil. No, protože se zajímám o MHD, zvlášť tady v Ústí, a tak když jsem viděl soutěž, že můžu vyhrát kameru nebo tak jsem se přihlásil. Jak jeho spot, který se až do posledních hodin držel na posledním místě, vlastně vznikal? Představu jsem si získal sám a jsem si jako vybral písničky, k tomu jsem si pouštěl, nějak jsem si to představil, by to mělo vypadat, a potom jsem to natočil a poskládal, jak to tak vypadá. Na 2. místě se umístil Jakub Vedral a šťastným majitelem nové 3D digitální kamery se stal Martin Čepický. Tak určitě k natáčení, no, ale hlavně té městské hromadné dopravy, no, protože to je můj koníček už malička. Asi ta problematika, no. Zlepšovací návrhy. Jaké jsou tedy návrhy na zlepšení dopravy? Tak tady by to rozhodně chtělo zlepšit celkově tu dopravu ve městě, protože na některé místa opravdu automobily nepatří, a celkově tu větší propagaci a tak, no. Ceny předal výhercům náměstek primátora Jan Řeřicha, kterého překvapilo, že se do soutěže přihlásili nejen mladí lidé, ale také naprostí amatéři. Protože vím, že u nás v Ústí je hodně profesionálních amatérů v té videotvorbě, že oni třeba nevyužili té příležitosti si zasoutěžit zase v něčem jiném, než soutěží obvykle.